Jo, vy si to necháte načíst od Vlasáka. No, doufám, že to... Aha, ne, ale já jsem nakonec dospěl k tomu, že když to člověk píše, jak to nepíše proto, aby to čet. Počkejte, jo, aby to čet, když no, to... No, oni mi taky říkali, jestli si to nechci načíst, já jsem o tom chvíli přemýšlel, pak jsem říkal, nechci. Já jsem to nepsal s tím, že to budu číst, protože to bych to rovnou namluvil, že jo, přece... Jsem se s tím nepřela pak, a tak jsme ráno vyjeli, jako. Ale nějak se asi předpokládá, že ten člověk, který to píše, to asi jako umí nějak nejlíp předníst. Ale já si to nemyslím. Teda rozhodně ne. No, tak máte autorský čtení, kde autoři čtou ty svoje knížky. A to já neumím vůbec. Ale to se bere jako určitá licence, že oni to můžou číst, jak chtějí, protože jsou autoři. Ano. A oni mají takzvaně jako volnou licenci, ale jinak já audio poslouchám taky, jako podcasty, ale ne tohle. Ale několik knížek jsem poslouchal výborných, například Tečerová. Tak to jsem ta životopisná knížka, ta je načtená výborně. A já ještě myslím na to, jak se na tom vyčerpali. Ona je to strašná práce to číst. Jo. Zkoušela jste to někdy? Ano, ano, zkoušela. No to jsou úplný galeje. No, jako, tak jako po pár minutách člověk začne úplně ztrácet smysl slov. No, a do toho si říkáte, ještě toho mám hodně tadyhle. Ale já čtu akorát s bráchou jeho knížky, to čtu rád taky, protože jste s bráchou a jeho knížky. Jo, jo. No, ale jinak mě to přijde namahavý. Ale jinak knihy jako takový končí, všechno bude elektronicky, když tak to pište na blog. Ne, nekončí, to se tak jako říká vždycky, že to končí, ale nekončí. No tak samozřejmě bude pár lidí. Pak se to všechno vypne a všichni budou běhat. Nebude. A máte ráda ten... Aby s nima topili. Máte ráda, Ivanka říká, že potřebuje ten fyzický kontakt s tou knihou. Ano, ano, ano. To já mám ráda, to já mám ráda. To ne, já si přece nekupuju knihu na to, abych se s ní... Ahoj, kniho. Ale některý jsou takový mazlíčci, ty knížky. A tahle zrovna je taková přítulná, je malinká, hezky se vejde i do kapsičky. Ne, já už jsem to tady říkal několikrát. Podívejte, já si čtu hlavně rád v leže, to znamená, když si čtu. U tohle bych si musel rozsvítit lampičku, možná vzít brejle, pak usnu, vypadne to, zavře se to, takže příště nevím, kde to bylo. Ne, je to elektronická, ta zhasne jako já. Ale já teda musím říct, že jsem začala s tím čtením v telefonu v době, kdy jsem měla Maxa a když jsem ho kojila, tak jsem si u toho chtěla číst, ale taky jsem chtěla, aby on u toho usnul a ty stránky strašně šustí, kdežto ten telefon nešustí, nebo ta čtečka no. To nešustí. Takže a dobře se dělají výpisky. Já mám tendenci si tu knihu celou obsat. Já si vždycky označím, tohle mě zaujalo, a označím si postupně všechny stránky, ale v té elektronické to není problém. A dobře se v tom hledá, kdybyste v tom někdy hledala, to jsem ještě neudělal nikdy, ale furt si něco poznačuju a tak dále. A tohle se jmenuje Co tě nezabije, jsou povídky. A Co tě nezabije, to tě posílí jako? No je to tak? Jo. Ne? Nebo? Je zajímavý, že jsem zjistila, já jsem si myslela, že tenhle ten název, jakože to je taková lidová moudrost, ale to má autora, což jo. Jsem nevěděla a autorem je Nietzsche. Opravdu? Jo, to máte pravdu. No, je to tak, no ale... Když jste to řekla, jak jsem si vzpomněl, to mám z hodně věcma teďko takhle. To někdo řekne, jak já řeknu, já vím. No, to jsem věděl, ale zapomněla jsem to. No, no, mám taky. No a do toho, vy jste taková aktivní, to se mi zase na druhou stranu líbí, protože některé ty herečky jenom hrajou. A nebo čekají, až budou hrát. Ale vy máte e-shop, že jo? Jo, to mám, no. Prosím vás, jak to řídíte, ten shop? Řídíte ho opravdu vy? To je sranda, že se na to ptáte. No, mě to zajímá. To tak takhle, s čím to je? S čím to je? Zatím jsou tam knížky. Aha. A budou tam i různý jiný předměty. Ale zrovna dneska jsem řešila teda kauzu, která je roztomila. Jo? No, a to například, že se nám podařilo prodat knížky, které jsme neměli. No, to je taková nepříjemnost. A teďka, jako, já to řeknu, já doufám, že jste lidi schovývaví a že máte rádi chyby, slabosti druhých. Takže nám se podařilo vyprodat knihy, které už jsme fyzicky neměli. Ano. Protože kromě té nové knihy tam prodávám i tu knihu starší, ano. Tu PS. A najednou se ukázalo, že už ty knihy nejsou, přestože jsou prodaný. Čili já jsem se snažila tu knihu sehnat. Abyste ji mohla poslat. Abych ji mohla poslat těm lidem, ale zjistilo se, že ty knihy už nejsou. Ty jsou vyprodaný. Takže já jsem objížděla příbuzný
aby mi vrátili ty knížky, co jsem jim kdysi dala. A ve slušném stavu, nějaký jsem ještě našla doma a takhle jsem to postupně nahradila. Ale já musím říct, že já jsem je teda speciálně, jako vy, kteří jste si koupili knihu ode mě PS a dostanete ji z e-shopu podepsanou, poznáte to, že má takovej zajímavý osud za sebou, protože jsem jí označila čtyřlístkem. Jo, abyste věděli, kdyby prostě se tam třeba našli nějaký kapability, tak je tam zatím kupujete v tomhle bazaru u Ani jako ne, to tak je... počítejte s tím, že je možný potom, co si koupíte, že časem vás vyzve, abyste ji vrátili, že ji prodala někomu jinému. Třeba ještě znova prodat. No, ale ne, já jsem vlastně musela zainvestovat, jo, ještě do toho, takže no, takhle, to je asi zapomněla, moje podnikání. Já jsem vám zapomněla říct, že já neprodávám, já půjčuju za poplatek. No, ale druhá věc... Pronajímám vlastně. No, pronajímám, ale no tak ono, je to lepší, než kdybyste se topila v těch knihách a nikdo to nechtěl, ale je pravda, musíte si dát ještě pozor, jestli ty, co jste si brala od těch lidí, tam není věnování. Já jsem to všechno prošla samozřejmě, bylo no, by to blbý, ale protože... ne. A mě jste napsala, tak to je hezký, to se mně líbí. No, ne, a takže vy prodáváte zatím jenom knížky, a co chystáte? No, co já chystám, já toho chystám, jako tak toho aktuálně, já opravdu můžu to takhle, jo, říkat. Ale co? Nemám dělat skromnou zrovna tady, že jo, takže nevím, různý... Tahle ta hra na skromnost, tu stejně každý prokoukne. Já to obvykle nenosím, ale nějak prostě, dobře, tak jako budu tam mít věc. Já nemám ráda to slovo merch, protože to si myslím, taky že mají kapel, rád, to se mi nelíbí. Já nemám rád žádný ty anglický slova, protože no, je dost český. Tak já říkám podivuhodné předměty třeba, různý, ale i textil, tašky, čepičky, ale postupně s mýma sestrama se jako chceme pustit do větších a záhadnějších věcí, jako je porcelán třeba a tak dále, nebo prakticky cokoliv. Mě baví budete vlastně... konkurovat Alze, Molu a těmhle těm obchodům. Ano, ano, ale těžce. Prostě Geissler to bude prostě takové. Geisslerky. Ale baví mě to, vyrábět nějaký krásný věci, které budou lidem dělat radost, to je strašná radost. Ne, to jo, ono to bude dělat vám radost to vybírat, že jo, to vy máte ráda. Vy jste se do toho už jako... Jste se v tom angažovala s nějakýma oblečeníma nebo s něčím? A, ano, ano, to jsem, ale tak to bylo vyloženě opravdu, to bylo módní návrhářství, to byla jiná disciplína. Tohle no, je to taková kreativita, taková radost. Já to možná potom třeba to budou dělat holky všechno a já to budu jenom organizovat. No a ty modely můžete předvádět potom zase na Instagramu, na Facebooku, na YouTube. Musíte vlastně dneska, podívejte, já jsem koukal, že dneska novinář taky, novinář napíše článek, potom co ho napíše, tak ho musí dát na všechny sociální sítě, že ho napsal, z kterých novin to je a tak dále a považuje se to už za samozřejmost jeho práce. Takže my dneska se dostáváme do fáze, že každý, když něco uděláme, tak to všechno nafotíme, pak se nafilmujeme, řekneme, tohle bych vám rád nabídnul, pak to někam dáme a pak čekáme, jak to dopadne, jestli kdo koupí, že jo. No tak... Tak to je dobrý. Jinak to nejde. A tyhle ty sociální sítě jedete to? Jedu jako takhle, jenom Instagram. Jenom Facebook Instagram. Jsem opustila, to už se mi nelíbilo, tam to nebylo příjemný. Ale jenom Instagram, to mám ráda. Já jsem si vždycky dělala v životě nástěnky a Instagram je v podstatě taková nástěnka. Nástěnka, no, no. A dáváte tam takový ty ranní zpravodajství nebo tak? No, jako co je ranní zpravodajství, jako jak se mám a tak? Ne. No tam spousta lidí hned po probuzení píše, ahoj, dneska mě bolí v krku, máte na to něco? A to mně se to třeba zase líbí, když to takhle lidi dělají, protože na to, jako takhle, některý lidi mají opravdu jako bytostnou potřebu všechno sdílet. No a třeba nemají tam nikoho, komu by to řekli, jako ne, to poradno, tak to říkají těm lidem, který mají s nima vztah jako virtuální. Mně se to líbí. Já proti nedělám. Tomu nic nemám, já tam taky proto nechodím, to je jejich věc, ne, ale já to chápu. No a když píše, že ho bolí v krku, tak si říkám, že jsem sem les, ale je to ale jejich... Ale nenakazíte se tam, to je zase výhoda. Ne, ale je to jejich věc a je to samozřejmě každýho volba, to nic proti tomu. No, dá, když jste mi teď tady... No to takhle můžete to tady správně. Nechat. No, ne, tak ono to tady na to nemáme předpis jo, žádný. My jsme velmi rozvolněný pořad. No, a takže to byla knížka, ale no, teda někdy to je potřeba, není to už takách. A takový to... Jak se natáčí ten herec sám, taky to děláte, to se dneska self-tape? Musí. No. Ano, to je perfektní. To mně přijde dost hrůzostrašný. Ne. Dobrý, ahoj Jardo, a teď jako se hraje ten text nebo co, že? Říkejte, co se vám líbí. Ne, to mě tak zaujalo taky. Já... Ne, je to, ne, pozor, ale self-tape to... je fantastická, nemusíte nikam chodit, můžete to točit, jak chcete dlouho, nikdo vás u toho neznervozňuje. A až když jste spokojený, tak to odešlete. No tak to odešlete. Já vím, já jsem to už taky dělal, teda já to nedělal jako sám, někdo mě točil takhle, musel jsem to taky podstoupit, ale je to taky součástí samoobsluhy, co už dneska je. A když vás nechtějí do toho filmu, můžete to dát na ten Instagram, že jo, aspoň. Taky.
No, ale je mě, to... Mě teda z těch samoobsluh, musím říct, nejvíc rozčiluje, když mi napíše právě novinář, jestli bych nechtěla napsat nějaký, jako, nebo nějaký článek, jako, že třeba, jestli nechci něco rovnou poslat, nebo nějaký otázky pošlu, no, ať to zodpovím. To mi může, nevyhovuje. Ne, to může ta jediná otázka, proč byste to posílala jemu, že? To si dejte na svůj blog, nebo na svůj web, nebo... No tak, když budete mít shop, tak budete muset mít taky web trošku a tak. To mám už. To máte web, jo? No, ale tam člověk nemusí nic povídat, když nechce. Ne, to nemusí, no ale že když už budete psát článek, tak proč byste to posílala tomu novináři, že jo? No, tak přesně tak. No, naopak tam si můžete pozvat spisovatele, ať píšou na váš web. Mm-hmm. Nebo na mě. No na vás taky, ale ono musíte dávat pozor, záleží podle toho sortimentu, jaký nabízíte. Ono se to někdy může tlouct, když budou psát na vás a vy tam budete prodávat něco, co s váma není tak spojený. Nemusí to být někdy to může být kontraproduktivní. No, ale ten e-shop, to děláte se sestrama, někdo je šéf toho, nebo? No tak šéfem se prohlašuji já vždycky. Jo. Ano. Ale to asi jenom z toho důvodu, že jsem nejpraktičtější, ale jinak sestry jsou zase mnohem kreativnější než já. Takže já tomu taky říkám, že jsem pohůnkář. No tak vy jste ten organizační typ, mm-hmm. Oni jsou ty tvůrčí. Ano. No to se vzácně doplňuje, to je úplně ideální. Tak to moc netočím. Já to mám, nemám co nabídnout. Ne, ale ta smrš teda to je horor. Ale kdybyste si to přečet, tak byste se možná i pousmál u některých. No tak dřít se s tímhle, abych se pousmál, buď se rozchechtám pořádně. Tak vám vyjmenuju pak, který já vám označím, který bych vám doporučila. Dám vám nějaký manipulativní návod, o čem, abyste si nemyslel, že to je o tom, ale o něčem jiném. Místa, a pak budete překvapený, o čem to je. Ty místa, kde to je silný v podstatě. Nebo hodně humorný. Ne, to byste si pak myslel, že tam to má být silný a říkal, a to není silný. Takže já označím ty nejslabší místa. No a víte, proč to je? Protože já mám rád překvapení. No, tak... no a já, když mě řeknete, že to bude horor, tak se připravím na takovou hrůzu, že to je úplně nedostatečný. Když mě řeknete, že to bude komedie, já se připravím na takovou srandu, že je to nedostatečný. Jo. Já se jako tak absolutně připravím vždycky, že pak mě to nenasytí. Tak se připravte na knížku, kterou napsala herečka. Třeba vás to překvapí. To se neumím připravit vůbec. Musím říct, že jedna z reakcí právě na tu knížku některým lidem, když to dám přečíst, tak pak přichází taková ta úlevna. A to není blbý, fakt to je jako, že si jim uleví, že to není tak blbý, jak si myslím. No tak ale ono od herců je blbý knížek hodně. Jako. Je, no. A když se podíváte, když přijete do toho knihkupectví, oni už ty regály, teď jsou tam ty rozmazaný obliče, takový podlejzavý, ahoj, mládí s jevištěm a tak. Je to takový dost hnusný někdy. A když to čtete, některý jsou pěkný, ale čet jsem pár takových taky, když se nad sebou rozteskní, že se to nedá vydržet, že jo? Já ale tam nepíšu o sobě, to ne, vlastně, že uklidnit, ne, jo? Vím, to, ne. To ne. Ne, ale to mě nevadí, když píšete o sobě. Někdy mě to zajímá více, když píšete jakože o někom jiným. A budete psát taky o sobě? To by mohlo být zajímavý. Ne? To by mohl být thriller. Já se nic nepamatuju. Jo, jasně. No, ale... Je, ale zároveň to opravdu, to je složitá disciplína, to je náročný a to třeba teda mě se líbí, jo. Ale vidím, že se vás unavila jenom, jak o tom mluvím. Já jsem si to představil. Já mám ráda výzvy, mě to baví, mě to strašně bavilo a byly tam opravdu těžké věci, náročné na soustředění, na herectví. Já jsem tam teda fantastickýho parťáka, mě si nahrál David Vostrčil, toho byste si se měli pozvat, ten vám to tady zboří, prostě sportovec, dauňák, zářivá duše. Co to je dauňák? S Downovým syndromem. Aha. Herec. A myslím, že to je nějaký sport? Ale pozor, on je atlet, medailista a hází oštěpem a s medailema vám sem klidně přijde. Tak s ním jsme jako hrozně, to bylo taky zvláštní, že jsem vlastně získala dítě. No počkejte, a jak dlouho jste to byla v té Kalábrii, tak je na tomhle tom šíleném natáčení? Takhle, ještě ten proces je pravda, to vás, ale pozor, to si možná budete muset zdřímnout, jo, že no. My jsme to chystali 4 roky. Aha, ne, jsem to čekala, jo, ta příprava, jo, takže to je nejhezčí část, ta příprava. A pak jsme 5 roku před natáčením začali zkoušet. Intenzivně i s Davidem, aby jsme se znali, protože to je opravdu velký vztah no, fyzicky. No a to zas... No, jo, dobře. Tak a potom jsme odjeli na měsíc nejdřív nahoru, na sever, do Itálie. Bibione a tak, tam okolo, jo? Ano. Dobře. Tam to bylo docela odpočinkový. No Bibione, ale... tam jezdili hodně Češi, že jo? To bylo kdysi velmi oblíbený, to není daleko a bylo to tam levný, no. Riminy. Na Bibione. Tak já jsem se asi spletla. Riminy znám moc dobře, já. Tak tam jsme byli. No a potom jsme teda měli pauzičku a pak jsme se vrátili na
Přes 2 měsíce jsme byli v Kalábrii. Ale tak mezi tím nic? Ne, tak jo, něco tak já jdu do restaurace třeba takový. Ale já mám rád italskou kuchyni moc. Já taky. A já umím jíst jedno jídlo pořád dokola. Jenom prodlužuju tu pauzu. Jako nejím ho každý 3 hodiny, ale třeba každý 4. Jo. Jo, jako po 3 hodinách si říkám, to už to nebudu. A co je vaše nejoblíbenější jídlo? No, nejoblíbenější každý, ale to, co mám, když dostanu hlad, ale mám jedno jídlo, to si dělám pořád já, jako velký jídlo, jako slavnostně. Když ho udělám, tak to fotím, posílám to Ivance. A to si dělám panenku s polníčkem, to je velká vařba. Jo. Panenka s polníčkem, balsamico, vidíte, co to je surovin, olivový olej a chleba, ten si udělám. Pozor, to je žitnej, ten si udělám v topinkovači, pak si to všechno dám a s ním to, to mám jako svadební oběd a já té panenky mám hodně tam. A pak? No, to mě zůstalo z jednoho období. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. No. Jo? No a druhý den si vidím ráno, říkám si, jen to ne. Dneska už jí nebudu. No a v 2:30. Holka! A já si to dělám na takovém tom grilu, co vám pípá a svítí, takže já vím, 3. pípnutí, to je akorát. Takže já to zapnu, mezi tím si dělám, takhle mám pocit takového masterchefa. Tam to dělám, tady jako dělám, mu to pípne, já machrovsky to tak dám, pak to do sebe nahážu a jdu ležet. A to tak hezky, ne? Já jsem ráda, že slyším, že mluvíte i o jiném jídle než o chlebu, protože ne všichni, ale jak to, když jsou třeba postavy v filmu, pak všichni jsou rádi, že si třeba dali pusu, jako všem se uleví, nebo přejou si, ať spolu zůstanou a tak. A teď si myslím, že jsou všichni rádi, že jste se dobře najet. Ne, to já mám, ale já mám rád žitný chleba, mám rád. I já. Taky jo? Ano. Jaký žitný máte? Jaký mám nejradši? No? Můžeme říkat pekařství? No můžeme to tady vypípáme, ty vaše chleby a ty mi tam necháme, abych to měl u nich dobrý. V Arktiku? Znáte Arktik? Pekařství na Újezdě? Jo, vy máte pražský, takhle, no tak, no, tak to... Praze je několik velmi dobrých. A Savojový? Savojový znám. Výborný, žitný. Akorát v Savoji už ho nemají. Nebo neprodávají, no, ho prodávali. Taky jste polkla, když jste to řekla teďko. Co jsem? Jste řekla výborný chleba. A polkla. Já mám ráda chleba. To je výborný chleba. Já mám ráda chleba. Asi nejvíc chleba s máslem. No chleba s máslem. Chleba s máslem. Jo, ale já to moc nevím, protože to se vždycky říkalo, že to je důchodcovský jídlo. Chleba s máslem a bílý kafe. Tak já si to dělám zvlášť, abych nebyl jako starý. Že si dám bílý a pak si dám tohle. No, ne, ale tak já mám... Na venkově je to trošku jiný, tam... se hůř schání trošku ten žitný chleba. V Praze jich je víc druhů a líp se schánějí, ale vydrží mi bez něj jako. No. Ale já nemůžu, já neumím vařit, mně to nejde. Já si uvařím něco tak hnusného, že jste to v životě neviděla. A tak ta panenka to bylo... Ne, ta panenka to dělá mistrovský. Jako. Jo, to je mistrovský. No. No, ale já si nic nedělám. Já jí dám do toho strojku, no, tohle toho, co mi dává ty barevné signály, kdy to je jak. A jinak si nic nedělám. Hmm. A pak ji nakrájím a promíchám to s tím olivovým olejem a tím balsamikem a mám pocit, že jsem fakt jako master. Francouz, Ital, že jsem fakt dobrý. Jako. A ještě to vyfotím a Ivanka píše ale a takový. No, ale je to jako hostina, no ale to vysilující, já s tím strávím strašného času, to trvá třeba 30 minut. No. To jsou ale horší jídla, no, no jsou, no. No někdy Ivanka peče, to pečeme celý den, no. No to celý den čekáme u trouby, jak to dopadne. Jo. Jsou to nervy, že jo? Teďko mezi tím jíte málo, abyste se nezasytila, než se vytáhne to zvíře, no. Pak to někdy je výborný, někdy to tak nedopadne, no. Jo. A teď musíte dělat, že je to taky výborný, když to nedopadlo. To děláme oba na sebe, no. Mrk. No, pak se dohodneme, tuhle půlku už nebudeme, že jo? No, to znáte, ne? Já jsem koukal, vy jste původně inženýr, že jo? Já jsem inženýr, no, v podstatě. No, ale takovej vyvětralej, trošku zvětralej. To neříkejte. Co? Já furt dokážu si myslím praktikovat to, co jsem vystudoval. A vy jste vystudoval co? Oceňování podniků. Oceňování podniků? Jo. No, to je zajímavé. Mám to tady zkouknout.
A to není náš podnik. A škoda. Náš je tady jenom ten obsah. Dobře, a tak obsah jde taky ocenit. To je nedocenitelné. Já vím, já bych to neřekl líp. Ne, ale počkejte, oceňování podniků, no tak to je dobrý obor, dneska dokonce hodně potřebný, že jo. A vy to děláte občas? Já jsem to dělal rok po škole, abych si to zkusil, během toho už jsem natáčel, tak jsem si vybíral mezi těma jako dvěma kariérama něco, co jsem začal vlastně dělat jako pro srandu, natáčení versus něco, pro co jsem studoval asi 8 let, tak jsem si nakonec vybral teda natáčení. Takže... Natáčení, no tak tam k tomu se můžete kdykoliv vrátit. Já si myslím, že už ne, no. Já si myslím, že ono totiž je vždycky takový jako trošku depresivní, když vlastně člověk se vrátí třeba, já nevím, po 5 letech mezi partu jako 23letých lidí a je tam vlastně jako na stejné pozici jako nováček. No to máte pravdu. A vlastně to vlastně dělá stejnou jako juniorní práci jako oni. Jako to takový, jako nechce se tomu člověku vracet do toho úplně. Kolik vy toho uděláte za měsíc? Průměru, nemyslím. Průměru, tak když to jsou rozhovory, tak jsme to zvládali jeden rozhovor za 14 dní a když je to tohleto video, tak ono začalo na 3minutových epizodách, který jsme dělali vlastně týden a teďka tohleto, co bude vycházet, tak bude mít asi hodinu a to děláme posledních 5 měsíců. No. Takže už je to jako blbý. Už to není. Ale... jako v momentě, kdy 5 měsíců nic nevydáte, tak se špatně vydělává jako na živobytí nějak. No to bude to drhne, takzvaně. Jo, jo. Takže ale teda s těma rozhovorama se roztrpíte a tím, jak je ta země malá, tak je šance, že tady všichni se sebou uděláme pár rozhovorů. A to všude. Já jsem vás zval podle mě, ale párkrát. Je to možný, no. Já jsem vás asi taky zval. Bohužel nic. Teda takhle, já tady mám na to lidi, kteří jsou... A tak můžem to dohnat, ale ne ještě. Nemůžem, protože já jsem v tom teďko strašně vybíral, já jsem na to zavedl takovou novou metodu, protože všude všichni vedou rozhovory, no tak se v tom člověk trošku musí probrodit. A ta metoda je? Co? Ta metoda je? Tak jednou za rok. A už tenhle ten byl vybukovaný? Tenhle jeden, ten už běží. To, že o něm nevíte, vidíte, že nemáte vůbec přehled o rozhovorech. No ne, ale tak já myslím, že byste mohl být takovej jako na volný noze. Nemoh, protože tohle se to jde dělat vlastně jenom buď to v rámci znaleckého ústavu, anebo na to člověk musí mít jako udělanou licenci. Jo. Musí mít certifikát. No to ne, do korporátu se nemůžete vrátit, to nejde. Já souhlasím. To jste si odvyk, že jo. A ne, tak jako my v podstatě, já si myslím, že v tom kanclu sedíme jako víc, než bych seděl v korporátu, no, takže... V rámci přípravy těch věcí. Tak, no. Teď, když děláte ty rozhovory, tak tyhle ty investigace a takový to už neplánujete, nebo trochu jiný, nebo myslím z hlediska toho rejstříku těch žánrů. Budete dělat jenom rozhovory, anebo... Vracíme, nebo budeme dělat i ty rozhovory, protože nás to hrozně baví, ale do toho budeme dělat i to, kvůli čemu si myslím, že jako nás diváci nejvíc znají a nejvíc mají rádi, což je právě to odkrývání jako různých podvodů a manipulací. A vlastně je to strašně zábavný trošku jako rozstřílet nějaký manipulativní marketing humorem. No. To je jako strašně dobrá práce. No to je dobrá práce, ale je to tady i málo relativně. Ono je to docela pracný. Je trošku, no, v momentě, když člověk na sebe nechce mít úplně nějaký žaloby, nebo chce se být opravdu jako úplně jistý tím, co říká, tak to musí být trošku pečlivý. A kolik vás na tom pracuje, nebo kolik je ten tým takový? Máme tým teďka 6 lidí. 6 lidí vlastně, co to dělá, začal jsem to já sám dělat vlastně v kuchyni a teďka se to takhle rozrostlo. A vy trošku se vyznáte v kryptu? Trošku, jo. Já taky trošku. No? Máte investováno do Dogecoinu třeba? Fakt? No. Fakt? No. Co se smějete? Já vám nevěřím. Fakt? Do Dogecoinu? Já jsem... Do Dogecoinu? Do Bitcoinu? Do Bitcoinu. OK. Dogecoin by vás také rozrušil, jako? No, Dogecoin je v podstatě jako... On je to vtip, ona to byla kryptoměna, která byla udělaná jenom jako vtip, ale vlastně paradoxně na ní jako spoustu lidí docela vydělalo, ale... Já teď jako... docela dobře vydělávám na Bitcoinu. Fakt? Vy jste nevěděl, co jasně, se s ním děje? Jasně, viděl jsem to, no. Tak jako byl tam předtím pád. No to jsem kupoval. Docela... Při pádu jste kupoval? Musíte kupovat, když je to dole, ne? No jasně, tak no. Takhle, jenom takhle se vyhrává. No, tak jenom to jsme si odbyli kryptáky. Byla finanční rada, tenhle rozhovor. Ale ne, protože jsou některý lidi, kteří mají pocit, že krypto je zločin sám o sobě, že jo? No tak některý samozřejmě je. Jako... No některý jo, a to ale... lidi taky, některý lidi jsou jako zločinci. Ale tak jako 60% z nich je, no. Jako, že fakt... No, ale krypto samo za to nemůže, ten princip je dobrý. Princip je skvělý, no. Ale
ten trh potom no, jako způsobí. Ten trh byl divoký a on se teď dost konzolidoval, jo, jo. Hodně peněz zahučelo, jo, že jo. A vy jste neměl tam žádný prachy? Měl. A přišel jste o to? Byl jsem chvilku na tom dobře, pak jsem na tom byl jako hůř, ale... No jak to dopadlo, mě zajímá. Lehký mínus. Lehký, no tak když jste šel dolů, tak já nakupoval. Jo, vlastně. Na mý, já to vzal od vás. Trpení prostě jste udělal. Já jsem plakal, aby byste mohl prostě... Ne, to ne, nikdo neplakal, já jsem si říkal, je to hodně dole, to nevěřím. No jasně. To se zvedne. Máte na to čuch, já budu kopírovat vaše trady. Ne, baráku mi říkají Buffett, ale jinak na to čuch nemám. Ne, to jsme odbočili. No, takže tenhle ten považujete za, ten byl hodně sledovaný a i vy si ho považujete za dobrý, nebo ono někdy lidi něco hodně sledují, ale vy si to máte rád něco jiného. No obecně, já si myslím, jako že ten první, úplně první byl který? Úplně první byl o Richardovi Krajčovi, o jeho eskapádách na TikToku, který mě přišly strašně fascinující a tam to bylo vyloženě jenom jako, že mě opravdu fascinovalo, že jeho aktivity tam, no vlastně že jako takovýhle úspěšný zpěvák se tam pouští vlastně do jako významný komedie. Jo. Ona tomu nerozumí, tak se rozesmála. Já pamatuju některé ty tanečky. No, takže to bylo první a to ještě vlastně nebyly úplně podvody, ale potom jsme tam měli, jako nejúspěšnější, tak je určitě právě Xixojo, Helena Hudová, která byla i u vás vlastně tady. No. Helena Hudová. Hudová. Jo, Hudová. Já myslel, Helena Hudová jsem slyšel. Ne. Helena Hudová. A tak vlastně to, tak tam jsme si ukazovali vlastně, jakým způsobem funguje ten posvátný její život a to její fungování jako světelné bytosti. Takže to bylo taky jako... No tak vidíte, že máme společný zájmy, že nás přitahují. Opravoval jsem tam vlastně nějaké věci, který říkal tady u vás. Vlastně, tak to rozhovoru. Víte, tady ty lidi si můžou říkat, co chtějí. No, jasně. Tak my vám předhodíme masu a vy si pak děláte investigaci, že? Já, přesně. Já si vytahuji zpátky tu investici z toho krypta. Z toho krypta, no, tak vy máte co dělat, no. Ale, no počkejte, no to je jedno. Ale koukal jsem, mně se strašně líbila ta výzdoba tady. Že takhle jsem ještě jako nábřeží úplně neviděl. Jo, no tak se musíte podívat někdy z okna taky, no. Jo, je pravda, no. Vy to děláte někde ve sklepě, jo, ne? Jo, pořád jsme na počítači, měli bychom trošku vít někde. No, oni ty youtubeři jsou ve sklepích a na monitorech, takže oni pak žasnou vločky a tak. Ta Praha je nádherná, no. Já se musím víc koukat na Janka Rubeše. Ten je v Praze pořád. Ten po Praze vandruje vlastně, ten tady byl taky, no. Jo. To vy nesledujete youtubery tady? No jo, já samozřejmě vím. Jsme pobočka youtuberů tady. Já jsem myslel, že řeknete nějakou, já nevím, backstage informaci třeba z toho rozhovoru. Tak první řadě neřeknu slovo backstage, já říkám zákulisí. No a já jsem velký fanda na češtinu, víte. A já tyhle ty backstage a čeknem to. A nedávno mě řekla nějaká paní, tak to skipnem. Jakože to skočíme, to je tragédie úplně. Ty lidi nejsou, co bejvávali, no. No, má to vymlácený hlavy, že jo? Já tomu taky nerozumím. To je strašný, no. Ne, to oni vás nelitovali, to je jako ze starých časů si pamatuju, když někdo říkal čtvrtý patro, tak to znamenalo určitý úskalí, jak toho člověka navštívit. Ono to bylo výhodné, když jste byl ve čtvrtém, v pátém patře bez výtahu, tak jste měl od návštěv úplně pokoj většinu. Já jsem takhle nějaký čas bydlel a k nám nikdo nezazvonil, jak byl rok dlouhý. A když zazvonil dole, tak než došel nahoru, tak jsme měli čas uklidit celý byt. Ale ne, tak mě to zajímalo, a vy jste rodák z Prahy? Nejsem, jsem rodák z Chrudimi. Z Chrudimi? Ale jel jsem se tam jenom narodit. Jel jste se tam jenom narodit? Jo. Vy jste nějak byl u toho, když jste tam jeli jako... Já jsem, no jo. Že jste řekl vašim, pojďme do Chrudimi. Já jsem, no, tak nějak asi to ze mě cítili, prostě, že jsem tam chtěl. Ne, máma, maminka určitě. Máma pracovala, máma je gynekoložka, když už jsme u toho. Táta. Ale tak to dejte. No už. Tak to dejte všechno, máma. Co dělá tatínek teda? Tatínek dělal ve sportovních službách, aha. Což znamená, že provozoval fitness centrum. To vy taky určitě děláte fitness, ne? Snažím se, ale je to čím dál tím těžší teda. Jako proč? No, kvůli práci, jako v rámci toho, když jsem byl na škole, nebo když jsem dělal ten snowboarding, tak to bylo takový, jako že to člověk bral jako součást té práce a teďka má pocit, že se jako primárně musí soustředit na tu práci a že cokoliv jako ostatního je
rozptýlení, no. Ale... To bychom mohli udělat něco spolu. Já se toho nevzdávám, já si myslím, že to... Mohlo by se to jmenovat Dva kreténi zpívají. Ale... Pro... Teď jsem mi to prodal, já to... Ne, ale vy jste chtěl zpívat v tom muzikálu. No jasně. A kdybyste sebe vyndal, tak byste to mohl dělat, ne? Jo, určitě, určitě. Jo, mají to teda to, po čem jste toužil, že jo? No, jasně, no. Ne, tak jako, není a možná to, jste tak, proto bych, přišel celý bílý. Není to tak, že bych nemohl psát věci pro ostatní lidi, si myslím, ale mě jich je líto potom, když to hrajou. Jako, tu vaši látku. Že jako si musím vyžrat já, co si napíšu sám, prostě. Jo, nechcete lidem ubližovat svýma textama. Svým, a to je od vás kodem. Velmi korektní, to je velmi... Počestný od vás. Jo, jo. Ale proto jste možná přišel celý v bílým, jako to je trošku muzikálový oblečení. Je. Ne, a bydlíte v Praze, žijete v Praze? Bydlím v Praze. No vy neděláte. Vy tam, kde máte udělat tečku, děláte čárku a tam, kde máte udělat čárku, neděláte nic. Já... Mám přítelkyni malou zevčinky, bydlím v Praze. Já jsem přemýšlel, jestli vám říct tu adresu, no, ale... Ne, to ne. Adresu ne, to nám neříkejte, to si pak řekneme vzadu až, no. Čtvrtý patro, ale. Čtvrtý patro. Číslo bez výtahu? S výtahem dokonce. No tak to se neříká, když je to čtvrtý patro s výtahem, tak je to přednost. No jasně. Že máte výhled, to se prohlídněte Prahu z toho čtvrtýho patra. Já jsem se do teďka vytahoval, já jsem nechtěl, aby mě lidi jako litovali, že to, že až ve čtvrtém patře. Teda jde to, ale to není to pravý, to musíte připravit ten koncert právě, třeba ten muzikál nebo něco. Jasně. Samozřejmě tam budete zpívat na playback, s tím si kuci pohrajou ve studiu a vyladějí vás tak z dvojej stroje hlasy, budete zpívat nejlíp republice, když na to přijde. Ale jenom v tom filmu. Musíte říct, že živý koncerty nemáte čas. Oni jsou i nástroje, podle mě, který to doladějí při živých koncertech. No jsou trošku dražší, ty vás doladějí i během živého, ale nemůžete hned sehnat do živých koncertů. Mm. Musíte lidi nachyt, musíte udělat hit taky. To, no jasně, no. A teď řeknete, co následuje. Jak ona se jmenuje? Nikola se jmenuje. Nikola, no teď jdete za Nikolou. Jdu za Nikolou a říkám jí, zlatíčko, vytvořil jsem něco, co je... Konečně se to povedlo. Teď to je ono, tohle je ten moment. Nikolko, co tomu říkáš? Posaď se, no. Poslouchej. No, chceš víno, naleju ti to. Ne, to nechci, aby nebyla otupená, aby to mohla vnímat, aby prostě jako to... No já bych nějaký otupení vzal. Napažila v celý kráse. A pak nikdy nepřijde takový ten... Jo, koukání do země, uspokojení. Koukání do země během toho, jo. Takový, že vyspíváte a ona se kouká. Je to podobná situace jako v momentě, kdy jste se prostě, když jste neudělal třeba úkol ve škole a snažíte se jako nemít oční kontakt s učitelkou, aby vás nevyvolala. Ano. Něco takového. No tak to znám přesně důvěrně. Kouká se do země, pak zase nad vás, hlavně, aby vás nezachytila a je vidět, že hledá. A jak vám to řekne ona? To mě potěšte trošku, že to má taky někdo tenhle úraz, to mě těší, že jsme dva. V podstatě říká to, co říkal Jarda Beck, no, jako. A oni všichni říkají to, co říká Jarda Beck. Na toho Becka, to je blbý, no. To vás od Becku je na celý život, ale. Je to něco, co se mnou potáhne, no, ale prostě těhle z těch věcí se člověk nesmí zdávat, jako. Proč, no, tak, co jiného tady na té planetě máme, že jo? No tak takhle mluvíte jako 29 let, to je... No ne, druhá věc je, tohle prostě nemáme, si musíte říct. Ale ten prostě, ten sen toho je nádherný. Jako. No tak 29 si to tak ještě rok zkoušejte a v těch 30 se pomalu srovnejte s tím, že zpívat nikdy nebudete, protože to nejde, protože jste hluché jako poleno. Táta třeba vůbec neumí zpívat a vlastně si jako vzpomínám na hrozně krásné momenty toho, kdy mě jako malýmu, já nevím, mě mohlo být třeba 5-6, nebo možná 4, tak nám zpíval vždycky na dobrou noc. No tím vás možná oddělal? No, tak nám zpíval, tak nám zpíval. Rozvíjej se, poupátko. No tak to necháme, no. Já jsem si do toho naběh teda napíjte trošku, se, napíjte se, no, napíjte se. Já mám hrozně to, já mám hlasivky. Tenhle jsem teď, jinak je to lepší. Já jsem dneska smrkal od rána, já s vám neděl. Jste byl malinko zastřený, jinak ten základ tam byl dobrý. A takový přístup zajímavýho hlasu, no, ale... Ale mě zvali do toho, mě zvali vlastně do Superstar. Vás zvali, jo. Jo, mě jako zvali... do té normální nebo nějaký parodie? Fakt mě normálně zvali do Superstar na základě jako hudby, kterou jsem tvořil v těch jako svých videích na YouTube. Aha. A vlastně si myslím, že to od nich bylo jako hodně zákeřný, ale... Nějaký jako, svinstvo. No, ale jako šel jsem tomu naproti, jako uvažoval jsem, že bych tam šel.
No vy prostě, jakmile někde muzika, tak tam půjdete, jo, to stojí, jo. Co to teda zpěv, když tam je zpěv, šance. Zpěv, když tam je šance na zpěv, tak tam jdu. A ještě mi řekl... Já vůbec jsem nečekal, že se na tom zasekneme tady. Aby jsme se nezasekli, tak to poznáte kolegu invalidu, tak to je radost, že jo. Yes, jo. A já zase takových lidí moc neznám. Pravda, pravda. Každý druhý milhal, že na tom jako já, pak začal zpívat a někam ho vzali. A řekli, není to tak strašný a jsi docela dobrý, kdybychom se tomu věnovali. U mě tohle nikdy neříkají. To jsou takový ty přesně, jak říká, já jsem se vůbec neučil prostě. No, tyhle podvodníčky, no to známe taky. Strašný, no. A mě to nikdy neřekli takový, kdyby jsi si dal práci a tobě to docela, nikdy, vždycky řekli, ne, to ne, to ne. To ne. A jako úplně se zhrozili, jako kdybych byl nějaký agresivní nebo co. Ale celkovo stretávám veľa dobra. No ne, tak to se vám nedivím, že vstřetáváte veľa dobra, když výborně vypadáte. Takhle, podívejte, když žena je krásná, tak potkává hodně dobra. A to může... není tak celkom. Co? Když žena je krásná, tak může stretávat i veľa nástrah. A musí vědět, ako si mezi nimi vybrat, jako no, tu pravost jasný, tam tak ocenit. No tak dobře, žena, no dobře, no a tak to je radost mít ty nástrahy a dávat pozor. Někdo nám sem přišel. No, to když mluvil tady Martin, tak odcházeli, na vás přicházejí. Děkujem. Ale... ne, ale ty nástrahy patří k tomu půvabu a ta žena ví, že souvisejí s jejím půvabem, no tak samozřejmě na to dává, ale jinak mě, samozřejmě... Mě v tom velmi pomáhá moje ocino a vůbec můj dětko, který je teraz někde v nebičku. Vám to pomáhali? Bo ty mě naučili, jak je ten správný muž a jako má působit. Prosím vás, to by mě zajímalo, jaký máte teda, jaká je ta vaše vědomost, co je ten správný muž, nebo jak to poznáte? Jako? Moje ocino mi raz dal takú malú plaketu a tam bolo napísané, že človek iba srdcom vidí to, čo je naozaj dôležité. Jenom srdcem to vidí. A vždy stal pri mne od začiatku a pri mamine a pri mojej sestre, takže a to isté dedo. No a tak si predstavujú sebe, jak stojím niekde takový ako ošuntelej pred nejakou holkou, ktorá kouká za mne daleko a ja říkám, díváš sa srdcem? Nebo vidíš srdce? Prečo nie? No, ona mi řekne, mě tvoje srdce vůbec nezajímá, tamhle nádherný chlap. Jako... to je ve správný výšce, ale potom ne. Cože? Že to je ve správný výšce potom. Pokud se dívá srdce, tak vidí v obličeji. Martine, to si pak probereme. Vletěl jste mi tak jako inženýrsky do toho rozhovoru teďko, ale máte částečně pravdu samozřejmě. Ale já na to tak nevěřím, že lidi se na sebe dívají srdce. Jako, já to... Nie. No prečo nie, protože si to pamatuju od základní školy. Vždycky byla nějaká holka, byla ošklivá a já jsem říkal, že se mi nelíbí, mě říkal, ale ona je moc hodná holka. A já jsem říkal, ještě aby byla zlá, jako. Ale já s ní nemusím, to budeme dva dobrý, co možno z toho právě, budeme mít. Možno právě závisí na tom, co viděla ona vo vás. No nic o mě nevím, oni o mě nestáli ani tyhle, ale to je jedno. Já jsem si říkal, přece se nebudu koukat po tom, která je dobrý člověk. No a to říká někdo a druhý a pak se ukáže, že není dobrý člověk a budu doma mít zlou šeredu. Hladajte. Hladajte dobrých lidí veľa. Ono se to dá vycibriť. A já nemusím hledat, já mám narváno dobrýma lidma. Se těším velmi. Super. A vy na tom tak lpíte? Já si myslím, že to dobré je velmi důležité. No je. Je tak naivně, ale keď je ho viac a člověk ho dokáže nájsť, tak nějak sebe si přiblížit. A teďko řekněte mně... To je pekné.